Tak, je 21:51, blíží se velká bouřka docela, nebo jestli se blíží, ale mimochodem je tady velká. A tam, vzadu, a to nejde teďka vidět v tetně, ale tam taky blesk teďka proletěl, že to normálně byla docela velká rána, no, takže pojďme si počkat na nějaký blesk, co vy na to? Všetci, co se dívají na toto video. No, tam byl teďka taky menší, to byl taky slaboučky, ale ještě něco určitě přijde, to s tím počítám. Tak pojď. Ukaž, co umíš, ty krávo, tak ten byl pěkný. Další čarovi. Tak ten jo, ten byl. Krásný. To lítá tak těsně. Slyšíte to? Tak to je blízko. Tak to už nezní dobře, to už nezní dobře, to už je blízko. To je přímo za tím kopcem, ta bouřka je přímo za tím kopcem, si myslím. Kokos. No, pěkně. Tak tohle. To už je něco. To je tam, to je normálně, ta bouřka je tak, prostě podél. No, když já vidím, že vidí jenom ten tmu, ale ty blesky tam jdou vidět, takže... Fakt super. A vypadá docela silně tahle bouřka, na to, že dneska 5. května. Ale bylo dost teplo, to je pravda. Se musí uznat, že horko bylo jak na červenec a ani se nedivím už těm bouřkám, že už potřebujou zasáhnout, už potřebujou. A navíc je sucho, takže to potřebujem. Ne zas tak úplně sucho, ale je. Takže potřebujem bouřky. No tak pojď ještě bouřko, ještě jeden blesk, pojď, ještě pořádný. Čarovi, čarovi, pojďme ještě jeden. Nějaký hrom tam trošku vzadu slyším, teďka slabší. Taky malinký, teďka tam něco se spojují, nějaké mraky vzadu. Tak probíhá většinou. Taky psi tam slyším vzadu, jak tam štěkají, no asi ten... Ty jo, tady taky pěkně byl, ten teďka letěl zase, takhle se rozdvojil, ten to tež pěkný. Tak, ten byl taky pěkný. To by taky mohla být docela velká rána. Si říkám. A ještě by se mi hodil takový do záběru, takový ten jak jde, a on se prostě jakoby zatočí a do země. Si víte, co myslím, všetci. Možná někteří odborníci na počasí třeba, jo. A jako pěkná. Buří. A cítím strašně vody. Kaš. Hrozně vodu cítím ve vzduchu, ale hodně vody, jakože fakt hodně. Plně vlhko cítím ve vzduchu, to prostě tak při té bouřce bývá. To asi přijde, to asi přijde. Uvidíme, jestli se nám to vyhne, podle mě ne, tohle to podle mě přijde určitě. Podle mě to nemá šanci, aby se nám tohle to vyhnulo, jako fakt, jakože ne. Jakože ne. Držím do pravé ruky ten telefon. Hlavně se neleknou toho blesku a nepustil ho na zem, no, to by bylo pěkné, napadělej. S to levou rukou drží lépe. O, ten byl tak jako za těma stromama, se dá říct, no, ten byl pěkný, ale. Zatím nejhezčí bouřka, co jsem tento rok zažil, jako když to je vlastně moje tak druhá tento rok asi, tak je fakt pěkná. A zdravím všechny, co se dívají na tohle video. Pohoda, i Jerryho třeba, čau čau všetci. Užívejte si ten krásný moment. Nádhera, ne? No? Tak pod peřinu, šup šup, kdo se bojí pod peřinu, normálně naběhněte po tu peřinu. Ty krávo, tak ten byl! Tak to sorry, že jsem si s vás dělal sranu, teď už jsem se lekla já. Ty krávo, tak ten byl přímo tam někde. No. Tak to už je jako blízko. Ty vole, slyšíš to? Ty krávo, tak ten byl ale tara... Ty vole, mi úplně se srdce rozjel, jsem se tak lekl teďka. OK, dobře, tak tohle už si beru trošku respekt z toho, že půjdu možná od těch dveří trošku dál radši. No, možná, že bych už trošku aj přivřel, dobře, sorry bouřko, že jsem tě provokoval, se ti moc omlouvám, promiň. Já jsem to tak nemyslel, ty jsi přece nejlepší, to víme. Tu je ale železná klíka, to jsem by se toho držet vůbec neměl. Tak to je otázka času, kdy začnou padat první kapky, tohle to už je fakt hodně blízko. Celý se klepu, ale já se toho nebojím prostě, já to ještě risknu jednou. Jeden blesk ještě blízký a už zavírám fakt dveře, bo tohle začíná být nebezpečné. Úplně se třepu, já si úplně, je to vidět? Úplně.
Fakt, to je hrůza toto. No jo, první bouřka po dlouhé době a tak silná 5. května, no tak ten no, to byl dost blízko, jako ne zas tak daleko, ani zas tak blízko, ale byl tak středně. No uvidíme podle rány, že jsou Petře Pecelano. Pršet začíná. Začíná pršet, tak je to tady. Tak pojď, poslední rána, zavírám dveře, kašlu na to už tohle. Pak nemá cenu riskovat. No, dá se vydržet, dá. No, a konec, stačí. Tak to už, tohle už fakt je přehnané, to začíná být brutální už. No, tak, to už nezní dobře. To už je blízko. Kráso. No, tak zavírám dveře, končím, tohle už je moc, tohle už ne. Velké pecky, to už nebudem riskovat. Tak čau.